Co vy tady děláte? Snídáme. Jeli by kousek prejtu? Chcete si tu snad hrát na vojáčky? Máme rozkaz to tady zajišťovat. Most je strategicky důležitý. Jděte radši domů, kluci. Co? Vy jste se zbláznil? Nemá přece smysl, co tu děláte. Pozabíjejí celý město, já to znám. Už jsem to zažil, když nás evakuovali. Radši jděte domů. Takže vy nás přemlouváte, aby jsme zběhli? Slabý nervy, co? Je válka, nechápete? Musíme udržet tenhle most. Vůbec nevíte, co vyvádíte. Chcete si tady hrát na hrdiny? No tak, vypadněte. Nechte toho, kluci. Odprejskněte, hned. Netušíte, co děláte. Kluci, ten letí jako chrt za zajíce. Jak maká. Teď jsou všichni podělaný. Jenom jsem na něj vytáhl kvér a byl hnedka v trapu. Zastřílíme si na plechovky. Jo, aspoň bude zábava. Prima nápad. Tak dělej. Děli jste to, kluci. Když má pravdu. Vůbec nevíte, co prodělat.